Ano, teď přichází čas, pravidelný čas na to, kdy Česká televize přináší rozhovory s lídry kandidátek do Evropského parlamentu. Volby se budou konat 24. a 25. května. No a teď konkrétně ve 13.50 přijal pozvání do našeho studia Petr Cibulka, reprezentující kandidátku Volte pravý blok, stranu za odvolatelnost politiků, nízké daně, vyrovnaný rozpočet, minimální byrokracii, spravedlivou justici, přímou demokracii, www.cibulka.net. Vítejte, pane Cibulko, dobrý den. Zdravím vás. Tak prosím, hlavní priorita, se kterou půjdete do voleb do Evropského parlamentu? Chceme vyhrát třetí světovou válku 2011 až 2038, kterou vede Rusko proti Západu, jak o tom mluvil generál Gerasimov ve svém slavném článku, který je k dispozici v armádních novinách. Každý ho najde, když si dá na internetu Gerasimov, hybridní válka. Každý ten článek najde. Měl by si ho nastudovat, protože o čem mluvil před 5 lety generál Gerasimov, to vidíme dnes každý den večer v televizních novinách. Vy máte za to, že to lze dosíci prostřednictvím voleb do Evropského parlamentu a účasti případně samozřejmě v zákonodárném sboru Evropské unie? Já o tom nepochybuju, protože já mluvím už asi 10 let v České televizi, protože jinam už mě téměř nezvou, o tom, že je nutno překonat svoji dnešní psychotronickou negramotnost, naučit se pracovat se siderickým informačním kivadlem, to je tady tohle. To jsem si přinesl, ano. To jsem si přinesl. A stát se tak relativně vševědoucí. A pak samozřejmě lehce odhalíme tu masovou infiltraci Západu ruskými tajnými službami, protože celá Evropská unie je pod kontrolou ruských tajných služeb. A pokud máme zabránit vyvolání zničující likvidační občanské války v Evropě, která má Evropu zlikvidovat a její trosky pak připojit k Rusku, jako ruskou gubernii západní Rusko, tak musíme získat psychotronickou gramotnost, zbavit se ruské infiltrace a zabránit Rusku zničit Evropu. Snažil jsem se najít na vašich stránkách konkrétní program pro volby do Evropského parlamentu. Ten tam není v nějaké tedy ucelené podobě, bod po bodu. Ale přemýšlím, jak by se právě to, co říkáte, mohlo projevit na vaší případné účasti v zákonodárném sboru. V zákonodárném sboru budu mluvit stejně, jako mluvím už 10 let v České televizi. Budu západní občany nebo evropské občany varovat před ruskou infiltrací, před vlastizradou Evropské unie, před jejím antikřesťanským, to znamená protievropským zaměřením, jak jistě víme. Protievropským zaměřením Evropské unie, Evropské rozumím unie. Tomu dobře. Protievropské zaměření Evropské unie, protože to je marxistický projekt a jak jistě víte, když jste si přečetl tuto knihu, tak tato kniha se jmenuje Marx a Satan. Vyšla nedávno, všem ji doporučuju a kdo ji přečte, pochopí, co je to Evropská unie a k čemu směřuje. Takže pokud bych to měl, řekněme, vztáhnout k nějakému zaštiťujícímu sloganu, tak reforma Evropské unie, aby nebyla marxistická, v čem vy spatřujete ten marxismus? V účasti ruských tajných služeb? To píšete všechno, na svých stránkách. Ano, všechno, co dělá Evropská unie, je marx-satanismus a toho se musíme zbavit. Pokud má totiž Evropa zůstat Evropou, musí zůstat křesťanská. Jestli bude islámská nebo marx-satanistická, to už nebude Evropa. To už bude ruská gubernie. Tak čeští politici často zdůrazňují třeba téma dvojí kvality potravin. No. To je také něco, co byste vztáhnul k tomu zaštiťujícímu sloganu marx-satanistická Evropská. No jasně, ale to se spíš týká ruské hybridní války proti Západu. Protože ruské firmy, ruské obchodní řetězce nás zaplavují prostě hnojem, který vydávají za potraviny, ten nám likviduje zdraví, zkracuje životy a pak vystoupí v televizi nějaký ruský fízel, který nám řekne, ať si nestěžujeme, protože Češi mají k rakovině genetické předpoklady. Ne. Před 100 lety jsme je neměli, ty genetické předpoklady. Tak já pokud se nepletu, tak hlavní země, ze kterých bývá dodáváno do českých obchodů, tak jsou Polsko, Česká republika, Německo, Francie, Španělsko. Ano, ale vy vidíte vývěsní štíty. Musíte si tímto kivadlem zjistit, kdo ovládá tyto potravinové řetězce a tyto prodejní řetězce. Kdo to vyrábí, kdo nás tím krmí. Můžu vám říct, že v české vládě, v českém parlamentu nikde
nenajdete člověka, který by nefízloval pro Rusko. To je vlastizrada. Ti by měli sedět na doživotí ve vězení. A není možné, že to zkrátka jenom není pravda v okamžiku, když to nenajdeme na vývěsních štítech? Nebo existuje proto nějaký racionální důkaz? Co není pravda? Já nevím, co není pravda. Vy jste mluvil o tom, že Rusko dodává třeba právě do supermarketů zboží jiné kvality. Jistě. Rusko ví, že každá země je tak silná jako její muži. Pokud muži budou trpět všemi civilizačními chorobami, pokud místo mužů budou propagovaní homosexuálové, adopce dětí homosexuáli, to jsou všechno satanské zvrácenosti. Ale to podlamuje sílu Západu bránit ruským operacím. Jo, to je ruská strategie. Možná tedy konkrétně, protože to je také téma, které se řešilo v Evropském parlamentu, no, a řeší se pravidelně na evropské úrovni. A dlouho se řešit bude. Myslím tím sankce proti Rusku. Teď skutečně žádné neexistují. To existují hospodářské sankce? To jsou všechno keci, tomu nevěřte. Přece víte, jak novináři lžou, tomu nemůžete věřit. Můžu vám říct, že jediné sankce, které by byly vážně myšleny a které by vyrazily Putina ze sedla, to je embargo na dovoz surovin, nafty, plynu a veškeré produkce z Ruska, ale primárně nafta a plyn. A to Západ nikdy neudělá, protože pak by kupoval naftu a plyn ze Spojených států mnohem levněji než z Ruska, ale tím by nemohl financovat ruské zbrojení proti Západu. Takže to Evropská unie neudělá, protože to je zrádcovská organizace. Takže třeba sankce na vojenský obchod s Ruskem, na strojírenský obchod, což jsou právě ty body, které sankce obsahují, to nikoli. No, pokud sankce, tak ještě zpřísnit na ropu a zemní plyn. Asi tak 100x zpřísnit. Pokud opravdu chceme zastavit Rusko, ale to Evropská unie nechce, tak bychom museli dát embargo na naftu a plyn. A to zlikviduje Putina během 3 měsíců. Ale to nikdo nechce na Západě. Dobrá, strategické partnerství mezi Evropskou unií a Čínou případně mělo by nastat a co by mělo obsahovat? Odpovězte mě na otázku. Strategické partnerství mezi Evropou a Adolfem Hitlerem, to byste podpořil? Tak to je totéž jako s komunistickou Čínou. Ta vyvraždila 10x víc lidí než Adolf Hitler za celou svoji éru. 10x víc lidí vyvraždila komunistická Čína. Ale to nikomu na Západě nevadí. A budou mluvit o strategickém partnerství. To mohli s Hitlerem udělat. Petr Cibulka kandiduje za Pravý blok, stranu za odvolatelnost politiků, nízké daně, minimalizaci byrokracie, spravedlivou justici, referenda a přímou demokracii. www.cibulka.net do voleb do Evropského parlamentu. Pane Cibulko, díky moc, že to už jste skončilo. Vážil cestu. Já si myslím, že jsme začínali teprve. No, shrnuli jsme téměř veškeré body, které máte i na svých webových stránkách. Moc krát za to díky, pane Cibulko. Děkuji a naučte se, prosím vás, všichni pracovat s kyvadlem a zjistěte, kdo v České republice není ruský fízl.